Bezpečnost na silnicích je stále více středem pozornosti nás všech. Téměř 75 tisíc nehod, při kterých zemře na 800 osob v průběhu jediného roku, hovoří za vše. Svodidla působí na zmírňování rizik dopravních nehod. Ne všechna ale poskytují stejnou míru bezpečnosti. Svodidla jsou rozdělena českou státní normou 1317 podle schopnosti zadržet vozidlo do 4 kategorií, tedy ne každý systém nabízí stejnou úroveň bezpečnosti. Společnost CS Beton se zabývá pouze vývojem a výrobou svodidel nejvyšších tříd zadržení, tedy takových svodidel, která jsou určena pro nejnáročnější podmínky. Pokud svodidla nejsou vyrobena ve třídě zádržnosti, která odpovídá aktuálnímu zatížení, je riziko destrukce svodidel narážejícího vozidla a ohrožení ostatních účastníků provozu velké. Nejvyšší stupeň zadržení H4B splňuje svodidlo, které prošlo testy TB11 a TB81. Test TB11 představuje náraz osobního vozu o váze 900 kg rychlostí 100 km v hodině pod úhlem 20 stupňů do svodidla. Při testu TB81 musí svodidlo zadržet nákladní vůz vážící 38 tun při rychlosti 65 km v hodině pod úhlem 20 stupňů. Při nárazu se vozidlo nesmí dostat za svodidlo ani se od něj odrazit. Ideální interakce systému svodidel zajišťuje vyvedení vozidla podél svodidel za postupného vytrácení energie. Při zkoušce je z celkového průhybu systému svodidel stanovena pracovní šířka, jejíž znalost je nezbytná pro správné použití svodidla. Důležitou vlastností svodidel je ponárazová strukturální soudržnost. Evropská harmonizovaná norma vyžaduje splnění přísných kritérií, mezi která patří kritérium vyžadující, aby kusy odletujícího betonu do prostoru nebyly těžší než 1,5 kg. Kloubová spojení umožňují snadnou počáteční deformaci i při působení malých sil. Tato vlastnost v případě nárazu relativně lehkého osobního vozu umožňuje prohnutí řady svodidel a tím snížení indexu prudkosti nárazu. S rostoucí deformací systému dochází k napnutí spoje mezi prvky, čímž se výrazně zvyšuje tuhost systému. Tato situace nastává při nárazu těžkého nákladního vozidla, kdy se zvyšující deformací svodidel vzrůstá tuhost systému a jeho schopnost odolat vysoké úrovni kinetické energie. Vyrobit kvalitní svodidla je otázkou dlouhého technického vývoje. Betonová svodidla jsou moderní a vysoce účinný prostředek pro zachycení a usměrnění dráhy vozidel, vytvářející během nárazu bezpečnostní zónu. Silniční systém betonových svodidel je tvořen jednotlivými železobetonovými prvky, spojenými do staticky únosné řetězovky a využitím třecí síly a své vlastní deformace snižuje míru přetížení v havarovaném vozidle. Ke spojení svodidel je užíván kloubový šroubovací spoj, zachovávající plnou statickou funkci a zajišťující jejich jednoduchou rozebíratelnost. Kloubový spoj je patentově chráněný způsob spojení jednotlivých prvků svodidel. Umožňuje postavit řadu svodidel do oblouku o poloměru již od 30 metrů. Unikátní kloubový mechanismus umožňuje též vertikální oblouk o poloměru 80 metrů při zachování všech bezpečnostních vlastností systému. V případě poškození svodidel nárazem nebo jiným způsobem umožňuje kloubový spoj jednoduchou demontáž, vyměnění poškozeného dílu a snadné uvedení systému zpět do plně funkčního stavu. Vnitřní vystužení prvku umělohmotnými vlákny snižuje vznik objemových trhlin a zajišťuje jeho celistvost, která při destrukci výrazně omezuje odletování kusů betonu do prostoru. Při nárazu je betonový materiál svodidla vystaven extrémní zátěži, kterou běžný beton není schopen vydržet. Společnost CS Beton proto vyvinula speciální vnitřní výstuž umělohmotnými vlákny, která jsou rovnoměrně rozptýlena po celé hmotě betonu. Tato výstuž zcela zásadně zlepšuje vlastnosti betonu při namáhání způsobeném nárazem vozidla.
Betonové svodidlo si tak zachovává celistvost a do prostoru neodletují úlomky. Kvalitu samotného materiálu společnost CS Beton pečlivě sleduje. Klíčovou záležitostí je ověření parametrů funkce svodidel technickým a zkušebním ústavem stavebním. Teprve atest garantuje splnění všech parametrů. Takže přeju šťastnou cestu.